Paní starostko, kde se podle vás stala chyba? Naprostá nekomunikace. V rámci transformačního plánu se píše, jak se bude vše komunikovat. Kulaté stoly, diskuze s občany, nic z toho se nestalo. Bohužel mrzí mě, že když kraj koupil od soukromníka pozemek, že se třeba rady nezeptal, nemluvili s námi o tomto záměru. Co vadí lidem nejvíce? Poloha, podoba, počet klientů? Je nám podsouváno, že nám vadí klienti, to ale vůbec není pravda. Vadí nám a souhlasí i lidé z obce, kteří se sami starají o postižené, zejména poloha. Ta je totiž naprosto nevhodná, je to na okraji obce, takže o nějaké integraci v tomto případě nemůže být řeč. Navíc od roku 1975 je oba dva pozemky veden v územním plánu kraje obchvat městy se. Dům má navíc stát v ochranném pásmu VN vedení. Takže v poli u obchvatu, u elektrického vedení je vhodné umístění nového domova pro občany, kteří jsou v řadě případů na některé věci mnohem citlivější než zdravý člověk. Máte lidem za zlé, že se brání? Každý člověk se bojí neznámého. Další věc je, co bude v budoucnu s objektem. Udržitelnost u projektu je 5 až 10 let. Víme, co bude, až skončí udržitelnost. Nevíme nic a tato obava do budoucna je silná. Pravdou je, že někteří lidé z obce se vyjadřovali dost neomaleně. Hejtmanství v pátek napsalo do médií, že pan Hejtman jednal s vedením městy se a dům pro hendikupované už má podporu. Zástupci kraje přijeli do obce? Protože jsem dehonestaci obce nemohla unést, požádala jsem o schůzku s panem Hejtmanem. Ve čtvrtek jsme se sešli na regionální stálé konferenci, kterou řídí pan Hejtman. Panu Hejtmanovi jsem řekla, že k tomu nemuselo dojít, pokud by se komunikovalo a že vytipováváme pozemky, které by byly vhodnější. Upozornila jsem, že ale nejsou v majetku městy se. Pan Hejtman přislíbil, že k nám v lednu přijede. Na setkání s občany? Zástupci petičního výboru? Samozprávou? To se ještě bude domlouvat. Doufám, že účastnit se budou i zástupci petičního výboru, kteří žádali pana Hejtmana o schůzku. Můžete přiblížit novou lokalitu? Máme vhodnou lokalitu v blízkosti centra městy se. Jak jsem uvedla, je to soukromý pozemek. Musíme o tom jednat a také zvažovat dopravní zátěž spojenou s provozem tohoto objektu. Zásobování, návštěvy příbuzných, možnosti parkování. No, není možné přesouvat dům z jednoho konce obce na druhý. Hned přes pole, zjednodušeně řečeno. Ve vedlejší obci již stojí dům, v něm žijí handicapovaní klienti. Ptali jste se na zkušenosti, se soužitím. Pokud vím, nejsou zde problémy. Vy se mě nezeptáte, jak v noci spím? Výzva, Výzva zastupitelům městy se. Vážená paní starostko, vážení zastupitelé se, dne 14. 3. 2016 jste na desátém zasedání zastupitelstva schválili záměr o začlenění 12 zdravotně postižených lidí do naší obce. Věříme, že jste se tehdy rozhodovali podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Jedním z faktů tohoto záměru je však to, že se má jednat o 12 postižených klientů, převážně mužů, s neomezeným pohybem po obci a nezjistitelnou diagnózou zde vzniknout něco, co zde nikdy předtím nebylo a na co naši obyvatelé nejsou připraveni. Něco, co se dotkne dospělých i dětí každý den. Starostové jiných obcí tento záměr odmítli. U nás chcete opak. Touto integrací postižených se cítíme přímo ohrožení, máme strach o naše děti, o naše fungující rodiny a o svou budoucnost. Vážení zastupitelé, obracíme se na vás s prozbou o přehodnocení vašeho stanoviska na pracovním zasedání zastupitelstva konaného dne 21.1.2019. Občané za vámi přichází s žádostí. Nedovolte prosím, aby zde kraj nechal postavit dva dvojdomy pro tyto účely. Nepouštějte mezi nás tyto nevyspytatelné lidi. Zvažte tento krok, zda to opravdu nebude spíše krok zpátky. A především si prosím uvědomte, že tento krok bude nevratný pro všechny naše generace. Zda tento krok opravdu pomůže integrovat postižené klienty do prostředí, kde nebudou vítáni, kde je lidi nechtějí. Zda nám tímto krokem pomůžete nebo nám tím spíš uškodíte. Zvažte, prosím, jaký to bude mít pro obec přínos. Hlasujte tak, jak je to nejlepší pro občany a hlavně pro děti. Děkujeme. Obyvatelé obce. Starostka? Petici jsem podpořila. Kraj vybral pro začlenění handicapovaných špatné místo. Vedení obce navíc o plánech nevědělo. Jak už padlo, měli přijít, dělat kulaté stoly, mluvit s námi o tom. Asi by se taky ozvali lidé, kteří by s tím nesouhlasili, ale když nemáte dostatek informací, tak se prostě bráníte. Kraj. Levá ruka nebyla úplně přesně přesvědčena o tom, jaký je postup pravé ruky. A v ten okamžik se stalo, že my už jsme koupili pozemek, ale ještě neproběhla jednání. Vedení obce proti stavbě domu nic nemá. Jen je třeba dál jednat a hledat společná řešení. Předjednávání všech plánů staveb s obyvateli dočených obcí kraj neukládá žádný zákon. Myslím si, že se téměř na 100% dohodneme. Rozhodně by mě mrzelo, kdyby tak významný projekt skončil na tom, že jsme se vzájemně nepochopili. A to si myslím, že jsme už vymazali, odstranili jsme drobné nesrovnalosti. Podle odborníků je to nejlepší způsob, jak lidi s handicapem začlenit do společnosti. Ve škole mi opakovaně dávali najevo, že jsem jiná a že to, že jsem tady s nimi, všechny zdržuje a že za to mám být vděčná. Měla jsem permanentně pocit, že jim něco dlužím, že můžu být ráda, že mě vzali mezi sebe. Chtěla jsem domů, do svého bytu. Říkali mi, že žádný byt už nemám. Byla jsem v domově důchodců, v psychiatrické léčebně a v ústavu pro mentálně postižené ženy. Dohromady skoro 25 let, ale zavřený člověk být nemůže. Musela hodně emoce. Sporu se podle mě dalo jednoduše předejít. Stačila by lepší komunikace krajských úředníků. Přinesla to hodně frustrace. Máte děti? Lidi tady znám, není pravda, co se píše v médiích. Za peticí si stojím, byla jsem u toho, když se formulovala. Podpořila jsem ji, protože studie domů vůbec nerespektuje ráz čtvrti a takový návrh budovy tam vůbec nepatří. Pokud máte děti, jistě mě pochopíte. Osobně mám problém taky se způsobem komunikace směrem z kraje k občanům. Nikdo s nikým nemluvil a nikdo se nikoho neptal na názor. Vždyť my jsme se o té stavbě dozvěděli vlastně náhodou. Tím, že majitelé sousední nemovitosti zjistili, že jim někdo stojí ve vězdu. Šli se zeptat, co se děje, a bylo jim řečeno, že se provádí geologický průzkum, protože se zde plánuje tento domov. Pod petici, která obcí kolovalo, se podepsalo 677 obyvatel. Obec má necelých 2000 obyvatel, jedná se tak o čtvrtinu obce.